všichni, je tady další GamePage. Jsem tady já, za to Jirka tu není, místo něj je tu tahle obálka. Mám ji tady otevřít, jak mě začneme. Takže jdu na to. Tak, Mášo, den D, hodina H a místo M. Vyjeď hned a nezapomeň si vzít pořádnou hrst drobáků. Cože? Arkádové muzeum? Tak tam jsme vážně ještě nebyli. Nedá se svítit, Jirka čeká, musím vyrazit. A co dnes čeká vás? Krom reportáže z muzea herních automatů pro vás máme letecký výlet k Bílé. Jste na startovní čáře. Čau, tak jsem tady. Co mi ukážeš? Čau. To byla nádhera, viď? Sleduješ? Prosím tě, co je na tomhle nádhernýho? To není ani 3D a ten letový model. Doleva. Musíš to vzít, abys byl... Ne, doze... Prostě pust mě k tomu, dej co jsem. Takhle. No, ale... A nahoru a mámí, vidíš to? Takhle se to hraje. Aha, nostalgie v háji. Pojďme na jiný lítání. Šturmovik, Cliffs of Dover. Třeba mě k tomu za chvíli zase pustí. Tak, čau. Čau. Ty jo. Ale to by mě docela zajímalo. A už to zase přišlo. Tohle tě zajímat nebude. Ale bude, co ty víš, nikdy nevíš. Nechceš mi to půjčit na chvíli, Jiříku. Nechci, už si mi sebrala raketku. Koukám, že likvidace polních škůdců by ti šla. Třeba by tě bavilo i pěstování plodin. Pěstuj si sama. Jirku, Jiříku, prosím, no. Podrž mi něco, prosím, podrž mi to. Děkuji. Nerád, ale podrž... Fajn, takže navíc jsem tady zase já. Tak kde je to zelí? Náplň dnešní reportáže byla předem daná. Do obce Červený újezd u Prahy jsme se nevydali natáčet i nostalgicky laděné spojováky, ale pochopitelně i herní poklady, které tu mají. Nacházíme se v aréně ArcadeHry. Je to vlastně muzeum arkádových automatů a videoher. Kolik tady máš automatů? Máme tady v tuhle chvíli 64 automatů, z toho je 50 funkčních a na zbytku pracujeme. Kolik ti zabralo času schromáždit tyhle ty automaty? Sbírám ty automaty zhruba 4-5 let asi. Co tě to napadlo, nebo jak tě to vůbec napadlo? Tak byla to vlastně celoživotní láska prostě k těm starým pěkným hrám na 8-bitech, která mě vždycky vedla k tomu hrát ty hry i v emulátorech. A postupně prostě jsem si vždycky říkal, že nejlepší verze těch her stejně vždycky byly na těch automatech, tak jsem si říkal, dobře, pořídím si jeden, dva, dušička bude mít pokoj a neměla a nemá ani teďka, když už máme muzeum a už ty automaty vůbec není kam dávat, tak stejně nemá pokoj a stejně pořád mám pocit, že mi toho tady ještě strašně moc chybí. Takže ty jsi prošel takovým tím klasickým vývojem, když přijeli komedianti no, do města a spal jsi tam tu dvoukačku? Spoustu dvoukaček a spoustakrát mě taky odstrčili od ovládání, takže jsem si říkal, tam možná vzniknul nějaký malý mindráček nebo něco takového, že bude potřeba to nějak napravit jednou. Tak jsem si to napravil. Jsi docela dobře. Space Invaders. Honzo, je vůbec někdo, kdo tuhle hru nezná? Já myslím, že tuhle hru znají asi úplně všichni. Málo kdo ji ale viděl v originálním automatu z roku 78 s černobílou obrazovkou. To je úplně neuvěřitelný takhle zachovalý kousek. Jak složitý je vůbec udržovat takovýhle starý kus, takovouhle mašinu? Tak samozřejmě díly neexistují. V podstatě neexistuje firma, do které by se dalo zavolat a objednat zdroje, monitory a tak dále, takže se musí opravovat to, co v něm vlastně vevnitř je. Je to samozřejmě velmi složitý, protože už vlastně dneska nejsou ani lidi, kteří by to uměli opravit a i ty náhradní díly, prostě ty součástky jednotlivý, i ty malinký součástí těch desek a tak dále, to se prostě téměř nedá sehnat. Jaká byla životnost tohohle automatu třeba? Dělali se tak, aby vydrželi maximálně 10 let, aby prostě ten klient byl spokojený, že mu to v herně vydělalo nějaký peníze, vrátil se po 10 letech té samé firmě, tady třeba v tomhle případě k Midway, a pořídil si nějaký nový automat od Midway a zase byl předpoklad, takže mu 10 let bude vynášet peníze. A jsme u další mašinky. Honzo, proč zrovna Gauntlet? Gauntlet je úžasný v tom, že je to hra z roku 85 od Atari a je pro 4 hráče. Takže všichni 4 lidi se tady můžou u toho sejít a užít si spoustu srandy. Je to tvoje srdcovka nebo máš něco jiného? Vždycky byla na všech počítačích, na všech 8 bitech, na všech 16 bitech, na celý život. Jak moc dalo práci ho sehnat v takhle zachovalém stavu?
Skáněli jsme ho samozřejmě roky, naštěstí byl v docela dobrým stavu, takže jsme na něm neměli moc práce, jenom jsme vlastně měnili obrazovku, ale jinak je všecko v pořádku. Tak vidíme zřejmě jedny z prvních volantů herního průmyslu, ale je mi divný, Honzo, že tohle má plyn a nemá to brzdu. Brzda na těch hrách byla řešená tím, že se prostě pustil plyn. Je to jednoduchý. Takže tohle je plyn a tohle je brzda. Jo, tak to je výborný. Jak dlouho vydržel hráč hrát takovouhle hru? Tak samozřejmě bylo to v řádech minut maximálně. Bylo to dost náročné. Jak častý jsou tyhle ty herní automaty, co se týká závodních aut? Těch závodních her je poměrně dost. Ale málo se jich zachovalo, samozřejmě tohle je automat roku 82, takže z těch raných dob automatových se jich zachovalo velmi málo, takže jsou velmi cenný. Vzpomeneš si, jaký je nejstarší automat se závodní hrou? Nejstarší automat, který je úplně světově nejstarší, to si z hlavy nepamatuju, ale my tady máme automat Sprint 2 z roku 76 od Key Games a to je naše nejstarší mašina, kterou tady máme a na který teďka hodně pracujeme. Co je tady nejvíc kurzu za hru? Nedá se to říct úplně jednotlivě, každý tady tu svoji klasickou oblíbenou hru nachází postupně sám, takže jsou to hlavně ty staré hry z těch raných 70. a 80. let. Proč je to muzeum otevřel? Co chceš tím hráčům říct? Chtěl bych poskytnout lidem možnost a šanci znovu si zahrát ty unikátní staré hry na unikátních automatech, kterých tady máme spoustu. Myslíš si, že spíš přilákáš ty mladší hráče, kteří to nezažili v té době, anebo ty v úzovkách naše věkové kategorie? Určitě. Tak naše hlavní myšlenka je přivízcem naší generaci, to znamená třicátníků, aby si vyzkoušeli ty hry, které hráli v dětství a samozřejmě je to šance, jak ukázat dětem, jaký hry prostě se hrály před 20-30 lety. Jirko, napadlo tě třeba vůbec někdy, jak by vypadal takový úvod ke hře před 25 lety? To je doba, kterou jsem ještě docela stihnul. Čest soudruhu. Jak se ti daří dílo? Čest. Výročí velké říjnové socialistické revoluce se kvapem blíží. Ale ani imperialisté nespí. Podlými praktikami se snaží zkazit mládež kráčející ve stopách Lenina. Právě vydali novou RPG hru. Fuj, pryč s tím. Je dobře, že dneska můžeme Zaklínače 2 uvíst úplně normálně. To jo. Pořadu. No tak Mášo, dělej, co nasadí na tu dělat, příšeru. Co mám dělat, Ježišmarja, takový pomocné. No, tady je. No. Jsteš si tady. No pojď se, co děláš, ne? No, co mám? Game over. Game over. Game pay.